jako ten školník. Halo, tam je školník. Mlátil teď ten školník ze zadu, nebo? Gorilla, taky, že? Platonide, 서양 철학에서 이성이라는 다른 동물과 구분되는 인간의 고유능력으로 규정되었다. 계몽주의 이후에도 이성적 사고는 인간의 지식을 개선하고 더 나은 결정을 내리게 하는 수단으로 여겨졌다. 하지만 문제인자들은 이런 고전적 해석에 반기를 들고 나섰다. 프랑스 장립구연구소의 인지과학자인 댄 스퍼버 박사와 비펜슬 결과에 대한 유고보셨습니다. 이성적 사고는 순전히 사회적 현상이다. 우리가 혹시 일선수 섣불리 나보셨으면 좋겠다. 왜 어디 가지? 어디 가지? 어디 가지? 어디 가지? 어디 가지? 어디 가지? Nevím, jestli jsem slepej nebo blbej, ale kde je ten druhej? Au, čekám. Jo, tady jsou takhle dva. Au. Bingo. Au. Zadu. Au. Au. Tady. Kde? Dělej, dělej, dělej. Ta hudba je hrůza. Asi jsou tohle ty poslední slova pana učitele hudby, nebo co on to učil, tak... Tady první. Tady druhý. Easy. Tak. Kam ten? Jo, za to tady. Tak, easy. Není to easy. Mohl jde byl ocas. Kde jsou? Tady, za sebou. Pěkně. Au. Čekaj. Už jsem třetí, jo.
Mrt. Nice. To je asi dobrý houby. Jo, tady. Dobré. Červená kartička. Záleží, který nevím k čemu je. A potřebuju automat nutně. Na healy, protože mám poslední dvě. Co jo ví. Schodech, to je volovina. Před ním mám asi zdrhat, když nemůžu chodit dolů. Si prostě vyberu jedinou místnost, kde je ta... Ty vole. Proč ne, no, dá se. Novej save point. Dobrý den, paní. Je v pořádku, nebolí vás něco? Vadí ten zapalovač asi.
další číselná kombinace na zjišťování. Juchu. Jo, dobrý, dobrý. Schválně, no, jasně, zapalové dívají. Případně na něj může vysrat. Je podle logiky téhle, že je tu moc tma, abych tu něco dělal. I can see anything, jo, jasný, nic nevidím. Největší tma, kterou jsem kdy zažil. Počkej, to se nedá dostat ven. Aha. Aha. To by mohl být problém. Hello, paní. Tak jsem debil. Ano. Nemáš dokument. Okultistický klub, jefu. Jejich za info, nepoznal. Přesně 12, to co je. Aha. Je. Kde je? Tam tu není. Co to baví, no? Kdy on zmizel, ten školník? Protože jsem byl do té místnosti s tou holkou, co mě tam sežrala za to, že používám zapalovač. Myslím, že to dost tý televize, Ukrajina. Já už jedu podle toho nespoilerovýho návodu, takže... Tak. Jako není napsaný řešení hádanek a to, ale je tam napsaný prostě, že mám jít teď na čtvrtý patro. A tam něco udělat, takže jdu na čtvrtý patro a udělám tam něco.
Je. A myslel celou dobu, že je jedna. Tohle nechápu trošku. Že tohle bych nepřečetl, tak to tam napsali po druhý. Asi. A mám hrozně velkou radost, že jsem nějak vyčítoval toho školníka. Jenom se tu chodí trošku líp. Klid, klid. Zapálit. Teorie pěti elementů. Stejně, co ten příběh mě absolutně zajímá. Teďka jsem se nedozvěděl pořádně, o co tady jde. Tady ta mrcha mi pěkně sere. No, já bych si mohl vývolat. Nač tu energii chci, hlavka. Nepříjemný, když člověk neví, kam pořádně může jít, kam ne. Červený, takže už mám dva klíče, červený a žlutý. Už bych mohl ze začátku hry nějak skombit do sebe. Super. Mám jako přečíst, mohli dát trošku detailnější grafiku. No. Tak za vysvětlení, co je to labirint. Půl šest. Ano. Novej save point, kdyby se něco dosralo. Nic. A očkejte. To je. Tím tady sbírám špendlíky. Já si ho taky budu uložit až potom, co to tady pootvírám. Můžu, no. No way safe. Výborně. To mrknem tady radši. Nope. Počkej.
Prostě to tady je vymrdaný do hlavy. Aha. To jsem asi nechtěl. Dobrý. Podsaď pryč, prosím. Knihovna. Jasný. Ty vole. To je zase geniální logický postup. Přece musíš pustit na random klimošku, aby zhodil oko. A no to nás spawnovalo zas. Vypneš se. Děkuji. Mhm. No ne, eh. Uloženej. Tuhle to je tak obří místnost, jo. Stihnu. Stihl jsem, ale jsem ve špatné místnosti. Takže to... To je kousek, je to kousek? Jo? A já teď nemůžu zavřít ty dveře, protože ho to přiláká. Jít. Co je tady? Cutscéna. Ty vole. Why am I here? No. Ty vole, však já tě nejdu znásilnit. Why did you bring me here? Ne. Prosím tě. Do not tell me to calm down. Just stay back. Ježišmarja. What's happening? I'm scared. Najednou. I'm just so scared. Pamatuju si, že před dvouma týdnama si říkala, že ta paní mrtvá je úplně OK. Said she never called. And she keeps looking for her dead sister. And Sonya keeps following Soyeon, getting all worked up. And then she disappears. And I keep seeing these impossible, creepy things. It's all because of this place. This car school is making all this happen. Neříkej. I don't know. Jak nevíš? I don't know. I don't know anything. Máš brýle rovná se IQ 250. Jo. Ve škole straší. Nevím, co se děje okolo. Jsem vystrašená. Nech mě o samotě. To je přesně to, co člověk chce.
si s dovolením vemu, tohle číst nebudu, já už chci tu hru dohrát. Není to to, co jsem si představoval, že ta hra bude. A když tak zabij tu holku, jo, ne mě, děkuji. Já za nic nemůžu, já jsem tu první den. Ale domluvíme se, jo? Ty si sundáš šaty a půjdeš ho rozptýlit. Leave me alone. A nebo ne. Dalo se to nějak vyklánět, nedalo co. A na jakým jsem patřen až to chtěl? Jsou ty páky. Ne, neříkejte mi, že jsem šel blbě. Ano, šel si blbě. A jak tam mám asi jít, tyva? Jediná cesta a je tam ten vocas. Idiot, co tuhle hru navrhoval, by zasloužil ranu do hlavy, fakt. Rozmyslíš pohnout to svůj debilní prdelní ve školní kocku. Ale ona zmizla. Pak kde je divnej. No ne. No ne, ne. Uk. Zavři. Zavři a vypadni. A tím jsem nemyslel, abys šel na tu stranu, kam chci zazít.
otevřít tyhle dveře. Určitě přiláká. Vole. Nehraž mě být. No necháš. No jo. No to si děláš prdel, ne? Tohle už je trošku moc. Doufám, že jdeš zabít i tu holku ve mně. Nebo máš proti mně něco osobního? Really, jo? Really, kámo. Fakt. Fakt. Skvělej save. Tak si to užij, vole. Jak to? Internety říkali, že když půjdu pomalu, tak nemusím být skrčený. Ne, on jde jinam kam, než jdu já. Vole, jak? Měj pít pár krtivé pavoučí smysl. No, vidíš to, kde jsem, co? Tak a to ještě něco musí dít.